Existují záběry, které nikdy neměly spatřit světlo světa. Kamery zachytily něco, co nedává smysl. Dnes se podíváme na ty nejděsivější momenty, které lidi natočili a po kterých už nikdy nebyli stejní. Upozornění. Dabing je vytvořeně přes umělou inteligenci, tak to může znít zvláštně, tak se předem omlouvám. Udělejte si pohodlí a užijte si video. Dobře. Super. Nedávno se znovu objevilo video na YouTube, které lidi vážně vyděsilo. Skupina kluků projížděla prázdnými poli na jihu, když si všimli, že je něco pronásleduje vysokou rychlostí. Nejprve si mysleli, že by to mohlo být zvíře, jako divoký pes nebo nějaký obrovský pták, ale vzdálenost a tma stěžovaly rozpoznání, takže přirozeně zpomalili, aby se podívali lépe. Špatný nápad. Podívej přímo tam. Co to je? Jelen. Co to je? Kámo, to není jelen, kámo. To je... Kámo. Jeď. Ta věc najednou zrychlila a zamířila přímo k nim. A když se podíváte pozorně, je jasné, že to není zvíře. Jeho tělo je bledé, paže jsou nepřirozeně dlouhé a celé to je prostě špatně. Kluci udělali to, co by udělal každý, sešlápli plyn a zmizeli odtamtud. Podle nahrávajícího bylo toto video zachyceno bezpečnostní kamerou v Ruském muzeu. Podívejte, chlapi, 100% skutečné, kámo. Opravdu? Jak to podle tebe vypadá? Podívejte, lidi, 100% skutečné. Podívejte, lidi, 100% skutečné, duch. Podívejte, lidi, 100% skutečné, duch. Podívejte, lidi, 100% skutečné. Záběry jasně ukazují přízračnou postavu, která se objeví v jedné z výstavních síní přesně v 7 hodin 26 minut večer. Prostě se objeví odnikud a zdá se, že se vznáší přes místnost. Podívejte, lidi, 100% skutečné, duch. Podívejte, lidi, 100% skutečné, duch. Podívejte, lidi, 100% skutečné. Jako obvykle, diváci jsou rozděleni. Někteří říkají, že je to nepopiratelný důkaz skutečného ducha. Jiní tvrdí, že je to jen odraz světla nebo chyba v kamerovém záznamu. Chlápek a jeho přítelkyně se rozhodli pohrát si s Ouija deskou. Ne zrovna nejchytřejší nápad. Zpočátku bylo všechno v pohodě, žádné strašidelné znamení. Ale samozřejmě to netrvalo dlouho. Po pár minutách se věci začnou dít. Ne, vážně? Ne, 100% to bylo právě teď. Ne, to dělal Bardu, děláš legaci právě s tou rukou. Ne. Pokračujte, portál je otevřený. Ne. Dívka si všimne, že se dřevěný ukazatel začíná pohybovat sám. Vyděsí se, vyskočí a rozsvítí světla. A tehdy se začnou dít opravdu děsivé věci. Chci si hrát, to je... Viděl jsem ho, létá tady kolem... Ach, ne, co to děláš? Hej, neděs mě takhle, vážně, neděs mě takhle, hej, ne, prosím, hej, co mám dělat, hej, pomoz mi. Hej, pomoz mi se modlit, prosím, potřebuji pomoc, opravdu potřebuji pomoc, prosím, někdo mi pomozte bratranci, pomoz mi se modlit, hrál jsem si s mým... Blíží se to k tobě. Ten chlap se začne chovat opravdu divně, jako by něco převzalo jeho tělo, i když to mohlo být jen postrčeno.
přesto se rozběhne pro pomoc a on nakonec omdlí. Opravdu přivolali démona, nebo to byl jen epický žert od kluka, který rád děsí svou přítelkyni? Dejte mi vědět, co si myslíte. Během noční směny se 2 bezpečnostní strážci rozhodli prozkoumat opuštěnou budovu, odkud sousedé hlásili podivné křiky. Strážkyně šla dovnitř, zatímco její líný partner zůstal venku na hlídce a brzy zachytil něco skutečně znepokojivého. Jakmile jsem přišel domů, řekl jsem Gabriele, že tam někdo je, chucho, šel nakouknout. Ne. Vypadá to fakt divně. Podívej, vlasy, má to oči. Zářící, hej, stalo, nahráváš a něco to, opatrný. Nenahrál si, ukážu ti video, abys viděl, buď postava se zářícíma očima a tmavě červeným obličejem se objevila v jednom z oken, což toho chlapa vážně vyděsilo. Ale jeho partner přísahal, že uvnitř nikdo nebyl. Takže buď se prostě minuli, nebo se tam děje něco vážně divného a asi je nejlepší se držet co nejdál. Podle popisku tohoto videa tito 2 chlapi tvrdili, že objevili, natočili a dokonce chytili skutečnou neviditelnou bytost. Podívejme se na to. Myslím, že to vypadá dost divoce, ale nemůžu se zbavit pocitu, že je to falešné. Obzvlášť podezřelé mi přijde, jak klidná je během toho kočka. Turista vystoupil ze svého stanu, aby si protáhl nohy v lese, když najednou uslyšel děsivé vrčení. Vytáhl telefon, aby to natočil a zachytil něco opravdu mrazivého. Ten nelidský řev ho přiměje k útěku a pak narazí na podivný malý úkryt, kde se snaží schovat, ale cokoliv tam venku je, zjevně zachytilo jeho stopu. Snaží se najít cestu zpět, ale narazí přímo na něco děsivého. Co se s ním stalo potom a jak se tento záznam dostal na internet, nikdo neví. Pokud jste něco slyšeli, dejte nám vědět v komentářích. Tento divoký záznam pochází z dětského monitoru. Ukazuje matku, která se chová úplně mimo. Co způsobilo její nepřirozené chování, je otázkou pro každého. Teorie v komentářích zahrnují horečku, opilost nebo samozřejmě posedlost. Tohle byly jen střípky toho, co kamery zachytily. A představ si, kolik věcí se děje, když kamery zrovna nic nezaznamenávají. Zůstaň naladěn na CreepyBee, protože děsivé příběhy nikdy nespí. Nezapomeň dát like, odběr a napiš do komentáře, který klip tě nejvíc vyděsil. Pokud se odvážíš. Zatím ahoj.